Variť s minima ingrediencií môže byť problém. Teda v prípade, že vašim kamarátom nie je šéf-kuchár Marek Ort. Ten občas kamarátom radí aj cez telefón. Príslovie obuvníkov syn chodí doma bosý neplatí u šéf-kuchára kulinárskej show Moja mama varí lepšie ako tvoja Marekovi Ortovi. Ten doma vyvára jedna radosť a dokonca býva na porúdzi všetkým svojim kamarátom. V praxi to funguje občas aj takto. Samozrejme i mi volají nebo mi píšou kámoši, že třeba bych chtěl poradit s nějakým receptem nebo vlastně nějakou kombinaci. Tuhle mi teď psal kamarád, že bude dělat taky vegetariánský jídlo, že bude dělat brokolicový taky mafiny a jako omáčku bych tomu vlastně dal, tak jsem obsal, že dobrá by byla třeba taková dižonská s medem, by se to k tomu hodilo, tak doufám, že to udělal. Pro mnohých je teraz náročné neustále vymýšlet, čo navariť a keďže je sezóna šparglí, máme pre vás jeden zdravý recept, ktorým nič nepokazíte. Veľmi rýchly recept do špargle zelenej. Tak určitě ze špargle rychlý recept je polévka. Dal bych tam cibuli nebo šalotku, vlastně to porestovat, může být trochu česneku. Já tam dávám i třeba k té špargle bramboru, vařím to třeba s mlékem kvůli vlastně barvě a chuti. A potom je vlastně jenom rozmixovat, dochutit, trošku muškátový oříšku a sůl. Mnoho skvelých tipov vám dají šéf-kuchári v relácii Moja mama varí lepší ako tvoja každý podvečer. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Dnes sa ešte vrátime v čase priamo do Hollywoodu, kde sa stretol Tomáš Puskajler so svojím nemenej slávnym...